což je videjka a dneska tady máme další videjko z Minecraftu, dneska tady máme další videjko z Minecraftu z Bedrocku, protože dneska, momentálně dneska v pátek, mám takovej dojem, nebo možná před pár dnama, ale nicméně dneska konečně vyšel update na grafické karty RTX, na který jsem čekal hrozně moc dlouho, protože ten update přidává shadery, které jsou prostě už v Minecraftu daný do Minecraftu pomocí grafických karet. Což je úplně totálně luxusní věc, protože nemusíte používat žádný módy. A prostě stačí, když to jenom zapnete v Minecraftu a funguje to. To je na to nejlepší. A dneska se koukneme na speciální mapy, díky kterým právě vlastně to můžeme vidět, co to vlastně všechno dělá na těch mapách. Tenhle ten obří update, tyhle ty shady, co to na tom dělá. A podíváme se na to, já se na to strašně těším, vypadá to ze snímků úplně strašně krásně a jak si můžete všimnout, zatím je nemám zapnutý, ale instantně jak je za chviličku zapnu, tak vůbec nebudete tušit, že tohoto vůbec je Minecraft, budete si myslet, že to je úplně nějaká jiná nadupaná hra. Tohleto je furt stále Minecraft, nahoře můžete vidět, že to je momentálně zatím beta, ale můžete si to stáhnout i vy na oficiálních Minecraft stránkách nebo oficiálních GeForce stránkách. Si můžete najít návod, našel jsem si ho a rovnou jsem si to udělal, protože jsem za to hrozně těšil a chtěl jsem vám to prostě rovnou natočit. Takže dneska se na to kouknem, doufám, že se vám bude video líbit, pokud hoďte like a když bude 1000 lajků, bude to fakt parádička a budu vidět, že se vám fakt ten update taky líbí, protože to prostě je co mega. Takže když máte RTX grafické karty, nainstalujte si nejnovější beta verzi Minecraftu Bedrockovýho a vyzkoušejte to, fakt to stojí za to. Jdeme se do toho vrhnout, stačí když dáte escape, dáte nastavení, tady dáte advanced video a dáte si direct ray tracing, zapnete a čumte na to. Tohle je novej Minecraft, lidi. Sice to teda bere docela dost jako grafického výkonu a mě se instantně začíná trošičku hned najednou lagovat webka díky tomu, ale stojí to za to, protože to fakt parádní, čučte na to. To, co je za mnou, jsou prostě klasický normální zelený bloky a to dole je prostě jenom sklo. Ale to sklo, čučte na to, jak odráží prostě to světlo, prostě ty bloky, to je prostě něco neskutečného. Čučte na to prostě, tohoto je prostě normální Minecraft, jenom prostě s shaderama, který jsou prostě od Minecraftu samotného. To je prostě paráda. Nicméně, tohle je ten na začátek takovýhle úvod a my se podíváme do čtyřech zón, protože tahle mapa je přímo pro tohle ten mod dělaná. Potom se ještě možná ještě koukneme na jednu mapu malinkatou chvilku, ale ono těch map je celkem asi 8, pokud se nemýlím, kde se na to všechno můžete kouknout, takže je toho fakt hodně. Ale teďko se koukneme teda na první zónu, kde je globální iluminace znázorněná. Takže jdeme na to. Momentálně tady budete moci vidět to, jak momentálně teda je vidět světlo, jak v podstatě světlo může proplouvat do baráku, že v podstatě tady máte celý barák prostě zavřený a máte tady prostě jenom otevřenou malinkatou část a tím proudí do toho jakoby do toho baráku světlo. Vidíte to, ty krásy? Když dám F5, tak vidíte, že jsem tmavej a najednou jsem totálně vidět. To je prostě úplně něco neskutečného. A to jenom díky právě těmhletěm RTX vymoženostem, to je prostě paráda. Nicméně tady máte dokonce i vidět třeba takovýhle prostě různý bloky, které prostě krásně můžou svítit. Když dáme právě, tak to je zářivý kámen, nebo to bude glowstone podle mě, to je glowstone jako předělaný trošičku. Tohleto je diamant, ty krásou, takhle září, wow, toto bude emerald, jasný. Lapis a toto je redstone blok, jasně. Prostě sice tam je nějaký malinkatý texture pack, to je úplně totálně jasný, ale tohle je neskutečně hustý. Zároveň tady máte tady samozřejmě jakýhle zrcadlo i udělaný, aby to prostě bylo krásně vidět, jak to se to krásně, jak to krásně jako září. Je to fakt neskutečný. Toto je fakt paráda, toto je revoluce v Minecraftu. Fakt reálná revoluce v Minecraftu, jako na féra. Potom tady zároveň můžete vidět taky, jak svítí světlo třeba tady do tohohle. Nebo takhle, jak to prostě to odráží třeba od různýho, od toho, to je myslím, že je glowstone, že jo. Tady máte taky světlo, tady máte vidět, jak to třeba září prostě na tom bajíčku od draka, že jo. Tohle je mega hustý, jak to červený, wow. Nebo to modrý, wow. To si můžete takhle vytvořit prostě jednoduchý modrý lampy, ty kráso. Wow. To je fakt mega.
Build your own lamp, tady si můžete postavit když tak i svoji vlastní lampu, abyste si to když tak mohli vyzkoušet. To je mega hustý. OK, dáme teda zpátky do lobby. Tady máme teda druhou zónu. Ve druhé zóně si můžeme podívat na to, jak to vypadá pod vodou. Tohle to je taky něco neskutečného, lidi, protože uvidíte akvárka úplně totálně v jiném stylu. Čučte na to. Akvárko udělaný jenom ze skla, má světle modré sklo, je to udělaný, je to světle modré sklo. A prostě zatím je prostě klasická voda, ale prostě jak to vidíte, to je, takhle prostě fakt reálně vypadá akvárko v realitě. A vy to už můžete dokonce mít prostě i v Minecraftu, to je neskutečný. Fakt se mi strašně toho líbí, hej. Teď dokonce můžete mít i zelený akvárko, to je spíš taková jako, to je spíš takový terárko, ale wow. To je prostě hustě, teď můžete dokonce i vodou proplouvat, když má, sorryčko, dole máte nějaký notifikace zase ze Steamu. Omlouvám se, že to jdu vypnout. Jenomže prostě chci říct, že i pod tou vodou čušte na to, to vypadá prostě neskutečně, jo. Va fakt to vypadá luxusně, tady vždy, počkej, hele, leď dolů. Wow. Čušte na to, nad náma jsou takhle ty želvy, to je neskutečný, to je fakt paráda. Tohle je krása, jednoduchá krása. Jdeme do třetí zóny. Třetí zóna je Room Examples. Což je teda možnost, jak můžou prostě vypadat třeba nějaký jako různý místnosti, abyste třeba viděli, jak to prostě vypadá v těch místnostech a podobně. Je, tady je třeba vidět, jako, že fakt je tady nějaký ten texture pack jiný, ale taky třeba to vypadá úplně totálně jinak s tím texture packem, jo. Wow, s tím texture packem to fakt potom vypadá, jako když to je úplně totální realita. Mohli bychom si třeba potom lidi vytvořit nějaký super pack, ve kterém bychom si třeba prostě mohli udělat prostě jako reálný Minecraft, co by na to, by mohlo být fajné. Napište mi když tak do komentářů, pokud byste o tom měli zájem. Ale wow, toto fakt vypadá parádně. Čučte na ty detaily. Ty kráso. Tak to jsou neskuteční detaily. Co máme tady? Recommended, doporučeno. Oh. Wow, ty světla jsou mega hustý. Co je vůbec tady? Ještě dál. Taky ještě světla. Co je tady ještě nějaká další místnost? Ty máte třeba prostě místnost s těma světlama. Wow. To je parádička. No dobrý, nebudu zdržovat lidi. Jdeme rychle do lobíčka. Jdeme ještě do lobíčka a ještě podáme se na tu čtvrtou zónu. Na tu čtvrtou lokaci. A to je konkrétně tady. Light and color manipulation, ok, tohle je momentálně teda zóna, kde momentálně teda můžete vidět, že jako jak se může dá manipulovat prostě s barvama a se světlem. Jo, vidíte, jak to hezky takhle svítilo, teď to najednou nesvítí, ale tohle je mega. Čušte na to prostě na ty světla. To je prostě něco jiného. To je úplně totálně luxusní Minecraft, lidi. Totálně luxusní. Jdeme se lidi kouknout na nějakou ještě normálnější mapu, třeba tady máme mapu Totems, Temple of Totems, chápeme se, jo, prostě, tady tu mapu si teďkom tady teda vytvoříme. A taky můžete vidět, že to tady je teda podporovaný právě GeForcem, tím RTXkem, jak jsem právě říkal, otevřeme si tu mapu, chviličku to bude trvat, nech se nám to načte, protože přece jenom jestli tam rovnou už přednačítávají právě zase ty shadery, a to docela rychlý bylo. A teďko to hlavně, to o to mě šlo, že to uvidíme, jak to vypadá prostě v reálném klasickém Minecraftu, sice... VTF, co to je za zvuky? Sice ano, máme tady nějaký malý prostě texture pack, jo, nějaký bambus nebo co to je, nevím co to je. Ale čušť na to světlo. Toho to mě šlo, aby jsme to viděli, jak to prostě vypadá v realitě. Tady máme dokonce tukana, koukám, zajímavý. Tohle je prostě úplně totálně něco jiného než klasický Minecraft. Wow. Ukažte tu vodu, tu chci vidět. Tohle chci prostě vidět. Čušťa ty odlesky. To je neskutečný. Tohle je fakt něco neskutečného. Tohle je fakt úplně... Wow. Ty kráso. Hej, já jsem úplně unešený. Já jsem fakt unešený, protože tohleto... Tohle to je věc, kterou jsme prostě chtěli jakože v Minecraftu mít, že něco mě jej kouše. Piraně do ajzlu, to není moc dobrý. Já nechci, aby mě jí sežali piraně. Dobrý, já jsem je hitnul a už je po nich, ale to je prostě neskutečný. Zároveň za chviličku tady máme dáčko světlo, já bych možná mohl nastavit, že time set a třeba
15 tisíc, to by možná mohlo být, já nemám zapnutý cheaty, jaj. Ty krása, ať už tato světlo. Wow. To prostě na to svítí sluníčko. A vypadá to všechno úplně totálně jinak. Jako jo, je to něco podobného, prostě jako kdybyste měli zapnutý shadery. Ale teď k tomu prostě žádný mody nepotřebujete, to je to nejdůležitější, žádný mody nepotřebujete. A je to prostě v Minecraftu. Samo od sebe. Bez modu. Já jsem prostě unešený. Poslední mapa, na kterou se mu tady dneska podíváme, se jmenuje Neon District. A ta vlastně mapa by měla být jakoby, že bychom se měli kouknout do nějakého šíleně neonového města. A mělo by to by vypadat úplně strašně luxusně. Wow. No tak to je mega hustý. Já možná vypnu dám F1, abyste to viděli krásně. Ty kráso. Toto je v podstatě jen taky jako přetexturovaný nějakým tím texture packem, ale to je hustý. Všimněte si, že to jsou prostě jenom takový ty rody, jo, z Ender rody, jo, to jsou jenom, prostě chápeme se. Ale to je prostě krásný osvětlení najednou. To je fakt mega hustý. Jdeme ven, lidi, jdeme ven. RTX, oh. Wow. Wow. Ty kráso. Čučte na ty neony. Jak to prostě září všechno. Jako vypadá to prostě jako kdyby to bylo zařízené jenom tím texture packem, ale není. To září prostě samo od sebe. To je na tom to nejlepší. Wow. Musím říct, že tahle ten update je jeden z fakt nejlepších, protože teď to bez změní prostě to, jak ten Minecraft vypadá. Vemte si jenom, že teďko na tom Bedrocku můžou vznikat mapy, které prostě budou přímo dělaný na tyhle ty RTXka a budou tam prostě speciálně udělané mapy, aby prostě to nějak vypadalo. A to bude něco neskutečného. Já se na to strašně těším, až tohoto tam prostě budu moci hrát a budu vám to moc natáčet. OK lidi, já myslím, že tady tohoto krásně může stačit. Já to tady asi dneska vypnu. Doufám, že se vám tohoto videjko líbilo s takovouhle jako informací, jakoby. Vím, že hodně youtuberů za to dostalo zaplacíno, že jako v podstatě dělali jako promo na tuhle tu RTXko, já to možná vypnu teďko, protože se to tady začíná fakt dostat doslagovat. Vím, že hodně youtuberů na to dostalo, prostě za to dostalo zaplacíno, já jsem to zaplacíno nedostal, rovnou říkám, tady možná jsem to měl říct asi na začátku, ale to už je asi jedno, ale já jsem se prostě na tohle to strašně těšil a tak proto jsem to rovnou instantně stáhnul a říkal jsem si, udělám si to prostě video. Těším se na to, jak ho budu. Fakt je to něco neskutečného. Myslím si, že ty mapy teď najednou začnou brát úplně totálně jiný nádech a bude to parádní. Takže asi tak, my se uvidíme příště někdy u dalšího videjka a zatím se mějte. Čau.